Na kole až k Baltskému moři se vypravilo 5 chlapců z dětského domova v Krompachu pod vedením filantropa Tomáše Slavaty. A nebyla to cesta ledajaká, ale charitativní. Měla podpořit sbírku na kompenzační pomůcky pro domov důchodců v Chrastavě. Víc už Kristýna Procházková. Milan, Marek, Patrik, Mirek a Marián. Tahle pětka se vydala se svým dlouholetým kamarádem, triatlonistou a filantropem Tomášem Slavatou k Baltu. Společně ujeli přes 570 kilometrů, aby dokázali ostatním i sami sobě, že lidská vůle dokáže měnit osudy. Jsme vlastně došli k tomu názoru, že by bylo fajn taky ukázat, že děti z dětských domovů nepotřebují neustále přijímat, ale že chceme společně taky něco udělat pro lidi. Tomáš Slavata pracuje s dětmi z dětských domovů už dlouhodobě. Snaží se je přivést k lásce ke sportu a životnímu naplnění, i když cesta, tentokrát tak Baltu, není vždycky jednoduchá. Někdy nám píchli kolo, nebo něco nám spadlo z toho kola, něco chybělo, tak to bylo, tak docela jsme to tam na místě jako řešili, ale pak se to povedlo a jeli jsme dál. Kluci se vydali přímo z Krompachu, jeli přes Švéd až do Heringsdorfu. Už od začátku jejich cesty bylo možné přispět na veřejnou sbírku. Výtěžek poputuje do domova důchodců v Chrastavě. Polohovací pomůcky používáme pro klienty, kteří jsou imobilní. A aby byla zajištěna jejich, jak bych to řekla, jejich pohodlí, tak máme různé pomůcky, které je zabezpečí tak, aby se nepřevrátili na druhou stranu. Dozadu? Ano. Asi nejsilnější zážitek z té cesty byl pro mě pak, když jsem seděl s tím Patrikem a s Milanem. Jsme byli v restauraci, když jsme jeli zpátky, oni oba dva byli strašně šťastní a hlavně celou dobu mluvili o tom, že jsou opravdu zvědaví na to, jaká částka se vybere. Sbírka začala 12. června a do dnešního dne se díky ní podařilo vybrat 110 000 korun.